tady takhle vycuje, spoče, do mísku. No. Čau. Co tam misku? Chceš? Co pak to tam děláš? Ty jsi už to jednou vyrval. Já jsem tě tam připevnil. A teď zase vyrveš, ty prostáku. Jsi asi nedys, věd? No jo, půjdeš ven. Jo. Taky umí. Takhle umí protáčet lavickou, jo. Takhle umí protáčet lavickou, čaky? Čakýšku.